Tak jo, pojďme na to. Dneska se ponoříme do jednoho fakt neobvyklého nápadu z 19. století. Poslali jste nám tip na panarchii od Paul-Émile Depuyta. Přesně. Máme k tomu podklady z videa, co ten koncept představuje, a cíl je jasný. Zjistit, co to vlastně ta panarchie je a proč si Depuyt myslel, že by to mohla být cesta ke svobodě. Jakože vybrat si vládu. No, v podstatě ano. Je to myšlenka, která jde úplně proti tomu, jak vnímáme stát dneska. Že jo? Že prostě na jednom místě vládne jen jedna vláda. Tečka. A on s tím nesouhlasil. Přesně tak. Depuyt přišel s vizí, kde si každý jednotlivec může svobodně zvolit politický systém, ve kterém chce žít. A co je důležité, aniž by se musel někam stěhovat. Prostě zůstane, kde je, ale bude spadat pod jiná pravidla, která si sám vybral. No a začíná tou kritikou, která teda, musím říct, zní pořád aktuálně. Popisuje ty věčné politické boje, jak se střídají vítězové a poražení, jak jedni utlačují ve jménu práva, druzí se bouří ve jménu svobody. A pak se sami stanou těmi utlačovateli, že jo? Klasika. Jo. A podle něj ten problém není v tom, jestli máme moc nebo málo svobody, ale že nám chybí ten správný druh svobody. A tím správným druhem svobody myslel prostě základní právo každého si vybrat. Nejen jestli chce být svobodný, ale hlavně pod jakou vládou chce žít. Kritizoval, že nás systémy cpou pod jednu střechu, i když jsme každý úplně jiný. To dává smysl. Čím víc lidí, tím víc názorů. Přesně. Nutit všechny do jednoho modelu, to prostě musí generovat konflikt. To říkal už tehdy. A tady právě přichází s řešením, tou panarchií. Ta představa je, představte si, že si vyberete vládu, jaká se vám líbí. Monarchie, republika, anarchie, cokoliv. A prostě to nahlásíte na úřadě. Přesně. Žádný stěhování, žádný revoluce, vyberete si svůj, řekněme, politický klub. On mluví o absolutním právu zvolit si politické prostředí, ve kterém chcete žít. To teda zní dost radikálně. No, je to radikální. Prakticky si to představoval asi takhle jednoduše. V každé obci by byl speciální úřad. Úřad pro politickou příslušnost, nebo tak nějak. Aha. Přijdete tam, vyplníte formulář. Otázka. Jakou formu vlády si přejete? Vyberete si třeba tu monarchii. Zapíše se to a od té chvíle platíte daně a řídíte se zákony té své zvolené vlády. Počkat. Takže můj soused hned vedle by si mohl zvolit, já nevím, republiku a žili bychom vedle sebe, ale každý pod jiným systémem. Jiné daně, jiné zákony. Jo, přesně tak, to je jádro té myšlenky. Žijete vedle sebe, ale každý spadá pod jinou jurisdikci. Páni, to je teda dost divoká představa, ale jak by se pak řešily spory mezi námi, když já bych byla pod republikou a on pod monarchií, třeba o ten plot mezi zahradami? Říká k tomu zdroj něco bližšího? No, zdroj se do takovýchho praktických detailů moc nepouští. Depuyt ale naznačoval, že by musela existovat nějaká základní pravidla pro soužití. Něco jako mezinárodní právo, ale na úrovni těchto politických komunit v rámci jedné obce. Aha, takže nějaké minimální společné dohody. Asi tak. Hlavní cíl byl minimalizovat to tření tím, že se lidi sdružují dobrovolně, podle toho, co jim vyhovuje. On to přirovnával k takovému rozvodu v politice. Mírové oddělení, kdy spolu lidi nemůžou být, ale bez nutnosti bourat celý dům, jen protože se dva nesnesou v jednom bytě. To je zajímavé přirovnání. Cílem je prostě koexistence. Dokonce i kdyby si někdo dobrovolně zvolil systém, který my považujeme za nesvobodný, pokud je to jeho volba. Tak má na ní právo, to je taky docela odvážná myšlenka. Ale důležité asi je, že to nemělo být povinné, že jo? Přesně. Kdo byl spokojený se stávající vládou, tak u ní prostě zůstal. Byla to nabídka pro ty nespokojené, nešlo o to zrušit stávající systém pro všechny, ale přidat možnost volby navíc. Rozumím. A co mi přijde fascinující, je, že tahle myšlenka, stará přes 150 let, najednou zase oživá. Ten zdroj zmiňuje projekt Pangea. Co to přesně má být? Pangea je v podstatě taková moderní technologická vize inspirovaná právě panarchií. Mluví se tam o jurisdikci jako službě. Jurisdikce jako služba? Jo. Představte si globální online tržiště, kde si můžete vybrat nebo se připojit k dobrovolnému národu nebo komunitě. Každá má svá pravidla, svůj systém správy. Všechno digitálně přes platformu, které říkají Internet suverenity. Takže jako cloudové služby, ale pro zákony a vládu. Tak nějak? Místo serverů si pronajímáte
jurisdikci. Je to vlastně depujtův úřad v digitální podobě, ale dostupný odkudkoliv na světě. Teoreticky. To tu původní myšlenku posouvá ještě mnohem dál. Nejde už jen o výběr vlády v rámci jednoho města, ale o globální digitální komunity. Ano, ten směr to naznačuje. Samozřejmě v reálném světě dnešních států, které jsou pevně spojené s územím, to naráží na obrovské, řekněme praktické i právní překážky. Ale ukazuje to sílu té původní myšlenky. Jaké myšlenky? Zpochybnit to dogma, že vláda musí být nutně svázána s konkrétním kusem země a mít na něm monopol. A že by volba mohla být na jednotlivci. Takže když to shrneme, panarchie, ať už ta původní nebo ta moderní vize jako Pangaea, přináší tu radikální otázku, co kdyby si každý mohl vybrat svůj politický systém, ať žije kdekoliv? Je to vlastně fundamentální přemýšlení o vztahu mezi člověkem, státem a územím. Může vůbec existovat konkurence mezi vládami na jednom místě? Depuit věřil, že ano. A že by to vedlo k lepším službám od těch vlád. K větší svobodě. No a to nás přivádí k takové závěrečné myšlence, možná k zamyšlení pro naše posluchače. Co by se stalo se světem, kdyby vlády musely o své občany fakt soutěžit, jako firmy o zákazníky? Jak by to změnilo politiku? Naši identitu? Co by vůbec znamenal stát, kdyby občanství nebylo dané místem narození, ale, prostě vaší volbou? Přesně. Těžké otázky, ale zajímavé. Díky za tenhle ponor. Já taky děkuju. Bylo to podnětné.